Milí bratři a milé sestry, milí přátelé, rád bych s vámi sdílel slovo, které je na dnešní den. Každý den si čtu z hesel Jednoty bratrské a na dnešní den jsou zde dva verše. Ze Starého zákona. Nyní se ze srdce a z duše dotazujte Hospodina svého Boha. A z Nového zákona, z prvního dopisu apoštola Pavla do Korintu. Běžte tak, abyste cenu získali. Apoštol Pavel tedy přirovnává náš křesťanský život k běhu, možná k maratonu. K běhu, který trvá opravdu dlouhou dobu. A kdyby běžec, který se vydává do tohoto závodu, měl běžet jen tak, jak si sám bude představovat, nebo podle své moudrosti, tak velmi pravděpodobně nedoběhne. Proto, aby ten dlouhý maraton, ten dlouhý běh mohl dobře zvládnout, potřebuje dobrého trenéra, potřebuje radu někoho, kdo mu řekne, jakým způsobem má běžet, jak si rozložit cíly, jakým způsobem zvolit strategii pro ten svůj dlouhý běh, aby na jeho konci mohl dosáhnout ceny. A stejně to i s naším životem. I my jakoby běžíme tím naším životem, tím maratonem k cíli. A apoštol Pavel chce, abychom na závěr toho běhu dostali odměnu, abychom zvítězili. A my víme, že to nedokážeme jinak, než skrze Pána Boha, než skrze Pána Ježíše Krista. A proto je tady ten verš ze Starého zákona. Nyní se ze srdce a z duše dotazujte Hospodina svého Boha. Je to slovo pro nás i pro dnešní den, abychom dobře a moudře běželi. A to můžeme jedině tehdy, když budeme mít našeho trenéra, toho, který má moudrost, jak vést náš život, abychom jim dobře šli, abychom jim dobře běželi a doběhli do cíle. A nejenom doběhli, ale dostali i cenu. Znám člověka, který do svých důležitých životních rozhodnutí Pána Boha nezval. A pak často viděl, jak ta jeho rozhodnutí, byť třeba dobře míněná, pak nedopadla dobře. A tak si řekl, že to udělá jinak, že opravdu poslechne Boží slovo a bude se dotazovat na Hospodinu vůli. Bude hledat to, co mu Pán Bůh říká. No a pak sdílel zkušenost, že opravdu bylo velice dobré. I když někdy Pán Bůh vedl věcmi, které by třeba do svého života on nepozval, tak najednou mohl vidět, že když poslouchá Pána Boha, když dělá ty věci, které Pán Bůh pro něj chce, tak je to pro něj dobré. A tak do každého svého rozhodnutí Pána Boha zve, než se rozhodne, tak prosí Pána Boha za moudrost, prosí, aby věděl, kudy jít. A od té doby vydává svědectví o tom, že opravdu ta rozhodnutí jsou dobrá, že Pán Bůh ho opravdu vede dobře a dobrým směrem. A tak vám přeji i pro dnešní den, aby Pán Bůh byl s vámi a abyste se dotazovali na jeho vůli, na jeho vedení i pro váš život. Abyste ten maraton, ten běh tohoto života mohli dobře dovést do cíle a v cíli získat odměnu, kterou Pán Bůh pro nás připravuje. Pán Bůh ať vás provází.